Takže testování aplikace Boomit, testováno v prohlížeči Google Chrome, podíváme se na profil firmy. Hnedka z začátku bych chtěl vypíchnout opět, že nejdou nahrát žádné obrázky, ani ten, prostě nelze. Dále, co se týče projektů, tady jsme měli Text Company Project Edit, což samozřejmě bych chtělo přeložit do češtiny. Co se týče technologií, určitě odstranit ty obrázky těch jednotlivých jazyků, protože že tam jsou, Python má jak měsíc, PHP mrak, dešťový mrak, což samozřejmě jako nepůsobí vůbec dobře. Opět tady chybí zase tlačítko návrat do profilu a zase stejně jako v profilu uchazeče mám náhled profilu, když zruším náhled profilu, měl bych se zase objevit v projektech. Jo, nebo tam, kde jsem prostě skončil minule, ne na hlavní stránce. Co se týče technologií, které využíváme, tak samozřejmě bych zrušil tady tyhle čtverečky, teď jsou tam úplně k ničemu, no, protože nikde nezadáváme žádnou úroveň těch technologií, které jako užíváme. To znamená, stačí prostě prostý jazyk nebo prostá technologie ve čtverečku. Tak, to je z té hlavní stránky všechno, jinak všechno funguje. Podíváme se na profily uchazečů. Tady už jsem reportoval jednu věc. Vlastně ne tady, ale v okrese zadám Prahu, tak mám tady 1, 2, 3, 4 Prahy a k tomu ještě Prahu východ, Prahu západ. To znamená, je opravdu třeba, aby ta Praha byla jenom jedna, jo. Protože samozřejmě, aby to nemátlo vlastně ty HR rekrutery, kterou Prahu mají vlastně zadat. Jo. Takže takhle, co se týče programovacích jazyků, profese, ne developer. Tady jsem si všiml, že jsou nějaká čísla, akorát se vždycky aktivují až po tom posunutí, takže já aniž bych musel posunout vlastně posuvník, tak vlastně nevím, od kolika do kolika to je let. Jo? To znamená, teďkom vlastně vůbec nevím, jestli to je 0 až 10, 0 až 5, 0 až 4. Jakmile posunu, tak se mi to samozřejmě zobrazí, což samozřejmě bych chtěl zobrazit hned na začátku. To samé úplně u jakýchkoliv jiných, tady samozřejmě trošku nedomyšleno, co se týče jako rozložení tady tohle. Jo. Začátečník, rodný a jazyk je až na druhém řádku. Jo, takhle mi to nějak jako prapodivně skáče. Jo, vidíte, že vlastně celá soustava pod tím skáče podle právě toho, jestli je to na 2 řádcích nebo na jednom, což takhle by to určitě být nemělo. Tady to jsem reportoval, začátečník, mírně pokročilý expert, úplně stejná vlastně věc, zase to skáče. Připomínám, že budeme muset změnit vlastně označení vlastně začátečník, pokročilý expert, protože tohle je vlastně nic neříkající. Mzda funguje dobře, no, všechno ostatní samozřejmě. Tady třeba mě to láká kliknout na čtvereček, jo, a nelze. Nelze to, až když kliknu na text, což absolutně nedává logiku, protože logicky každý, kdo vidí čtvereček, tak se snaží kliknout na čtvereček, nikoliv na text. Jo, takže rozhodně vlastně
označování pomocí kliku na text nechat, ale samozřejmě čtverečky měly být označitelné také. Jinak je to za mě všechno OK. Takže zkusíme vyhledat nějakého Java developera. Což nevím, proč jsme nic nenašli. Určitě tam javisty máme, takže prostě ta filtrace... Aha. Tak, už je to v pořádku. Máme tady Java developery. Máme jich tady jenom 5, což si úplně nemyslím, že jich tam máme tak málo, ale zkusíme jenom ty javisty. A ať už je tu o poznání více. No, dobře. Jinak, co se týče vlastně nahlížení do toho profilu, není problém. Není problém ani s oslovením toho uchazeče. Takže tohle je zatím v pořádku. Jo. Trošku dělá problém, jak vidíte, čtverečky vlastně už v rozhraní těch profilů, což samozřejmě by se nemělo stávat. Jo. Jakmile samozřejmě upravím rozlišení, tak ty čtverečky se posunou dál a dál. Jo. A typnu, že teďka budu mít zase opět, to znamená ty čtverečky nějakým způsobem upravit, aby vlastně nezasahovaly do toho pole těch profilů IT specialistů. Tak jo, to je všechno, děkuji.